ze skladu porcelánu. Dámou duši, já se na to vykašlu. Odchází dlouholetá vedoucí. To nemůže být ani světlo, my tu bez vás nezůstaneme. Předávačka bude v pondělí předu. Ale předávací inventura se díky předsedovi komise 7.35, máme nejvyšší čas. Mění v noční můru. Prosím vás, mohl byste mi laskavě říct, jak dlouho se tady s tím budete babrat? Holky z porcelánu. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.